Ve středu 25. října 2017 se v A-sportu Malšovice konal pro přátele sportu a mírného pohybu turnaj městských částí Hradce Králové v bowlingu. Příležitosti oslav Mezinárodního dne seniorů za finanční podpory Královéhradeckého magistrátu pořádal Svaz hradeckých důchodců, který má v Hradci Králové na 1800 členů. Hlavní pořadatel Marcel Kraus úvod přivítal vzácné hosty, a to náměstkyni primátora Annu Maclovou a Marka Šimůnka, vedoucího odboru sociálních věcí a zdravotnictví. Dále přivítal zástupce komisí místních samospráv, kterých je v Hradci Králové celkem 25. Hlavním posláním turnaje bylo to, aby se členové komisí i důchodci navzájem setkali a seznámili. Těsně před startem upřesnila pravidla turnaje pro soutěžící Bohdana Hucká, která také seniorům zajistila pravidelný bowling na Flošně. K 6 bowlingovým dráhám byla přiřazena vždy 2 čtyřčlenná družstva městských částí. Přece ještě v tomhle věku nedáme, my ještě něco dokážeme, ne? Chodím na bowling na Flošnu, takže jsme to chtěli zkusit i tady, no. Manželka. No za hráci, ale grace. Mě sousedka. Radost ze hry. Pozval mě pan Kraus na tuto krásnou akci a tu si nemůžu nechat ujít. Jsem velice rád, že tady jsem. Co vás motivovalo tuto soutěž udělat? Dát lidi dohromady. Spojit komise s důchodcem a komise navzájem mezi sebou, aby se co nejvíce lidí znalo v Hradci. To nemůže nikdy škodit. Radost z pohybu. No to je zábava. A něco se naučit. Protože tu hru máme moc rádi. Je to zajímavé, příjemné a člověk se tady hezky zasoutěží. Dostali jsme pozvání, tak za komisi jsme ji rádi přijali. Je to sport tak důležitý, než sedět doma. Mě motivovala naše babička. Jsem pozván jako za Polčiště živu hráku čtvrté, pak došlo ke změně a hraju za Slezské Předměstí. Co mě motivovalo? No. Chodíme chodíme i někdy jindy na Flošnu. Tam taky chodějí důchodci, takže jsem tam asi dvakrát byl, no tak jsem se přidal i teď jako družstvo za sebe. Já se teďka musím soustředit, páčinu na řadu a kolega hodil málem 10. Po 3 hodinách obdivuhodného výkonu všech zúčastněných družstev a sečtení výsledků skončilo na 3. místě družstvo Nový Hradec Králové, Lenka Zítková, Michal Šaršoň, Kamil Pavlásek 82 let a pan Jaroslav Rohlena. Na 2. místě skončilo družstvo Pražské Předměstí Sever, Ladislava Staňková, Richard Zelený, Jiřina Valachovičová a Jana Šmídová. Na 1. místě skončilo družstvo Slezské Předměstí Sever, Vlasta Vrkočová, Věra Franková, Karel Málek, Čestmír Tajchman a František Valachovič. Cenu útěchy za nejnižší počet bodů získala Eva Mrázová. Všem vám děkuju a těším se příště. Na shledanou, spolu zdání.